Takže zdravím vás u dnešního videa. Dneska tady máme reakci na Backrooms. Psali jste si o tohleto videjko na streamu a dnes je tady, protože já už chci plnit vaše přání, takže jo, dneska tady máme reakci na Backrooms, takže asi nemá smysl nějak to okecávat a můžeme se rovnou vrhnout na tuto tématiku. Tak předtím, než si ale tohleto video pustíme, tak jenom chci pro ty, kteří absolutně nevědí, o co jde, tak chci jenom tak jako okrajově vysvětlit, co ty Backrooms jakoby jsou. Backrooms jsou vlastně taková, jakoby, jak to říct, taková podrealita, nebo já nevím, že tady v reálném světě existují nějaký objekty, které úplně nezapadají, nebo nějakým takovým způsobem jsem to pochopil. A vlastně, pokud se nějakého takového objektu dotknete, tak se dostanete do backroom. Backrooms jsou vlastně jako nekonečný komplex různých místností, lokalit a tak dále, tak dále. A v těle těch lokalitách se můžou vyskytnout i nějaký ztracený kreatury. Což je docela fajn. Je to hrozně moc fajn, obzvlášť když po vás jdou. To je top tier. Vlastně celý tady ten aesthetic těch backrooms je vlastně nějaký liminal space, že je to trošku weirdcore a podobné záležitosti. A vlastně asi nejpopulárnější video na backrooms, co jako může existovat na internetu, je vlastně tohleto, co si teďka dneska pustíme. To by asi tak nějak k úvodu k backrooms, co já jsem zjistila, co já chápu. To je asi tak nějak všechno a můžeme se vrhnout na to video, můžeme si ho pustit. Jo, ještě předtím. Je to natočení na takový VHSky, takže celý ten feeling je mnohem víc jako real, než kdyby to bylo natočení klasicky na kvalitní, nebo na kvalitní kameru, kdyby to vypadalo jako, že to je záběr jako z té doby. Sound. Camera. Rolling. All right. And action. Tak vypadá, že tady nějací lidé tady natáčí nějaký videjko. To mě připomíná, my jsme taky občas s mojí třídou, třeba v páté třídě, jsme natáčeli taky nějaký videjka. Kvalitka. Kvalitní content. All right, that was good. I'm thinking we get a wide angle and then we're done. Okay? All right. Yeah, cool. Like how much further? Like a little more. Right. A little more. Yeah? Yeah. Jo, narazili jste na poškozený objekt. Super, gratuluju. Dostali jste se do backrooms. Jej. Že backrooms. Tak tady máte nějakým způsobem toho autora. Celkový takový feeling těch backrooms je vlastně, mě to hrozně připomíná místnosti weirdcore nebo liminal spaces a podobné záležitosti. Ale nejhorší na těle těch místnostech z backrooms je, že prostě máte pocit, že jste tam už někde byli. A tenhle ten pocit mám přímo tady u backrooms a to je hrozně creepy. Hello? Doporučuji ti zůstat potichu, jo. Hey guys! Tam by mě nikdo nedostal. A třeba nikdo. Hello? Uh-huh. Someone there? Máš tam kamaráda? Super. Gratuluju, nejseš tam sám? To nevím, jestli v backroom si úplně jako ideální případ. Takový průchod. Uh-huh. Chodbička. Super, hele. Už hnedka je to místo o 200% více přátelské. To je hrozně připomíná třeba tělocvičnu naší bývalou. Žebříček. Takový okýnka. Takové naše filozofické okénko. Vidíte tady osvětlený zeleně? O, aspoň nějaká změna. Can anybody hear me? Buď sticha, kámo. Hello. Drž hubu. Damn it.
Jasně, proč nejít do toho nejtmavšího místa, že? Proč ne? To je vždycky dobrý nápad. Vždycky je to dobrý nápad. Šípečky? Návod? Tam nakreslil někdo nějakou fixkou tohleto. Kam fakt drž hubu? What the hell? Jaký art style tohleto krásný. To jsou podpisy, hele kámo. Tam jsou podpisy normálně, že? Taková návštěvnická kniha tohleto. Doufám, že tam je někde fixka, aby jsme se taky podepsali. Nádhera. A zdrhej. Kámo, tohle je strašně hustý, fakt. To je pětihvězdičkový horor tohleto. Tohle to prostě nechceš, aby tě třeba potkalo, když jdeš v noci na, prostě na velkou. To jako nechceš, aby tě tohle to potkalo. Kámo, obdivuju tě, že máš tak strašnou výdrž běhat tak strašně dlouho. Neotáčej se, vole, a zdrhej. Tady asi už úplně jedno, kudy ma půjdeš. Kamo, skoč, tam už není jiná možnost. Skákej. Šikulka. Šikulka. Tyjo, první postava z hororu, ty vole, která mě poslechne. Z chudečky chceme. Co to je za koupelnu tam? Aspoň si můžeš jí vykváknout, když už nic jiného. To je pará koupelna to s tím modrým světlem. Jako zajímavý schody, hrozně to připomíná Simníky. Takový zajímavý závralý to má. Pro jako tyhle to, kde se to tady natáčelo, tak teďka jsou tady úplně, nevím no. Jsou tady teďka takový dvě verze, teďka nevím, co z toho je pravda. Ale buď to, že je to jako reálná budova, a nebo že je to všechno jako CGI. Tak tohle ten panák mě hrozně připomíná na nožka a ponožek, ty vole. Ne, dík. Aha, takže jsem to zjistil. Podle mojí krátké rešerše, tak tenhle ten krátký film je mix jako živého záběru a CGI, takže vlastně mají tam nějaký reální záběry, ale je tam i vlastně zapojený to CGI, no. Takže asi oboje. Podle toho, co se tady píše jako v mých zdrojích. Jo, to už je vlastně druhý, nebo ten backrooms, že jo? To jsou ty kanceláře. Popelnice. Hele víš co, pokud by to bylo jak security bridge, tak se tam schováš do popelnice a nikdo ti nevidí, když je otevřený víko. To je v pohodě. Klidně se tam schovej. Jaj. Počka, tam je jako dole díra, nebo co? Co prosím? To je hudba z Minecraftu, tohleto. Co tam hraje v pozadí? To je hudba z Minecraftu, ne? Kámo, ty šipky, to je třeba... Asi budeš muset projít všechny ty kancly, ty vole, až si dostaneš do dalšího levelu. Jako dá se vůbec z backrooms odejít. Že prostě já už tady toho mám dost do domu. Fire exit, no ty vole, to mě zajímá teda, co se tam objeví, ty jo. Schody. Jsou velice přátelské schody. Teda jako tady ty kliky jsem teda v životě neviděl. A jsme zase doma. Jsme zase zpátky tam, kde jsi skončil. Vole, teďka to tam přijde, ne? Ten stick figure, nebo co to je. Vypadá, jak kdybych to nakreslil já ve 3 hodiny ráno a sledoval přitom vlčka. Hrozný. Jako přesně takhle by to dopadlo. Taková ale hrůza.
Jako reálně, ale aspoň je to jednoduchá postava na nakreslení. Dokážu to nakreslit i malé děti, když by malé děti by se na tohle to vůbec neměly dívat. Teď to vyjde z pozorohu. Hoco, saďte se. Tak já jsem tohleto video neviděl celý, jo, takže uvidím, co se tady bude dít. Co to bylo? Takový kruh tam, nebo nějaký čtverec tam vyšel ze stěny. Jasně, do té největší temnoty zalez, ty vole. Fakt inteligentní tvor. Vidíte to? Tepe slátanina, vole, nějakých... Já ti fakt doporučuji, drž hubu, ty jo. Přestaň dýchat a možná ti to zachrání život. Hele. Hop. No hop. Wow. Tak jo, no. Tak jo. Skydiving. Letíme tady z 50-metrové výšky. A přímo někomu na pozemek. To je milé. Záběr na přírodu. Zpěv ptáčků. Krásné, doufám, že to je tady nějaký třetí level třeba. Mělo mě nasadalo. To je konec. No. Tak tohle by byly backrooms. Doufám, že se tady už nic jiného neděje. Ne. No, co k tomu říct? Jako celkově ty VHS horory, co se tady různě tak jako poslední dobou tvořejí, tak to je fakt jako strašně, strašně jako super věc. Že fakt některý ty VHS horory jsou fakt tak dobře udělaný, že si myslíte, ty kráso, to je fakt reálný a fakt se to natáčelo v tom roku, ze který to vypadá, že se to natáčelo. Já absolutně tyhle ty všechny VHS horory absolutně žeru. Je to jeden z mých nejoblíbenějších typů hororů. A celkově Backrooms, ta celková idea toho, že prostě existuje něco jako v našem světě, ale není to náš svět, je to prostě zagličovaný, nebo jak to říct. To je tak, když se vám nenačítá svět, potom prostě jdete dál, a najednou se propadnete někam, kde úplně nechcete bejt a nejde z toho odejít. Takže takhle asi nějak já vnímám ty backrooms a jak to jako funguje. Jinak ta kreatura, co tady jako napadla toho člověka, musím říct, že fakt jako ten design docela kvalitní. Jako reálně v malování bych to taky možná zvládnul. Ale jinak to CGI, to je něco úžasného v tady tomhletom. Fakt jako ten člověk, co tohleto vytvořil, tak hodně si jako na tom dali záležit. Že Kane Parsons, myslím, že? Tak fakt na tomhletom si dal strašně mega záležet. Že tohle to je jeden z fakt z nejkvalitnějších hororů, co jsem kdy jako viděl. Teďka, co se s Backrooms děje, tak nějak na internetu, že si různě lidi vymýšlejí jako další levely těch Backrooms. A je to zajímavý. Je to hodně zajímavý, že lidi jsou taky schopní vymyslet nějaký místo, který vypadá absolutně, ale absolutně normálně a mohli by z toho klidně najít třeba ve vašem okolí. Samozřejmě, jako, nevím, úplně se vylázte nějaký kancelář, nějaký obrovský firmy pustili, jo, ale jako, tady ty nějaký místa, co jsou v Backrooms, jako fakt existujou, nemají třeba jako 600 mil, nebo tak nějak, ale prostě nějaký celkový ten feeling tam je. A nejvíc unsettling na Backrooms, celkově jako na tomhletom videu, tak je to, že to vypadá jako absolutně normální místo, ale tím, že to vypadá, že je to nekonečný, tak máte prostě pocit úzkosti. Jakože z toho se nedá odejít. A to je třeba hrozně zajímavý a je to hrozně skvělý, že se to dá využít i v tom hororu. Protože ne v každý horor musí mít nutně krev a zabijáky a různý podobný další záležitosti, i když v hororu je to fajn, a mám to rád, do určitý míry samozřejmě v hororu,
tak ne každý horor musí být nutně krvavé vnitřnosti a podobné zajímavé věci. Fakt jako tady ty různý psychologický horory a takovýhle, kde tam jenom něco naznačujou, tak to je úplně o něčem jiným než klasický horor, co třeba uvidíte v televizi. Fakt jako tohle to používá úplně jiný metody než standardní klasický horor. Což se mně hrozně líbí, že lidi přicházejí s novýma způsobama, jak ten horor dělat. A to je třeba hrozně úžasný. Tak jo, já úplně nevím, co k Backrooms by se dalo ještě říct. Fakt je to kvalitně udělaný. Moc se mi to líbí, když tak mi můžete do komentářů napsat svůj názor, že já rád čtu vaše názory. A jo, to by pro dnešek asi bylo všechno. Kdybyste chtěli, abych zareagoval na další strašidelný video nebo na cokoliv jiného, tak taky můžete napsat do komentářů. Pokud se vám toto video líbilo, dejte mi like. A prosím vás, zapněte si ten zvoneček. Absolutně na mě kašle ten YouTube. Takže budu moc rád, když se uvidíme u dalšího videa. Pro dnešek by to mohlo být všechno, tak se zatím mějte a čaj.